Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a v tomhle videu bych vám rád ukázal, jak probíhala cesta prvním vlakem European Sleeper z Prahy do Bruselu, na kterou jsem byl pozván Evropskou komisí. Celá akce začala slavnostním zahájením ve sloupovém sále Fantovy budovy na hlavním nádraží v Praze, kterého se účastnil kromě zástupců European Sleeperu také ministr dopravy Martin Kupka nebo pražský primátor Bohuslav Svoboda. Odtud jsme se pak již přesunuli do vlaku a začalo seznamování se spoustou zajímavých lidí, kteří jeli do Bruselu spolu se mnou. Ahoj! Ahoj! Sluší ti, tohle vypadáš trochu jak nádražák. Díky, to asi nebude náhoda, pak vám to vysvětlím. Výborně. Čau zatím. Čau. Tímto rozjezdem z Prahy hlavního nádraží začíná naše 15-hodinová cesta, která skončí zítra někdy po 9. hodině ranní v Bruselu. No a tady si ukážeme všechny ty, mezi kterými bych možná byl taky, kdybych dneska nebyl na palubě. Mějte se tady krásně, no a do Prahy, pokud všechno půjde, tak dorazíme zase za 2 dny v ranních hodinách. Jako Evropská komise jsme měli pro sebe cyklovůz a právě prostor pro kola sloužil jako chillout zóna, později teda i jako pěkná diskotéka. Z Prahy do Ústí nad Labem se spolu s námi vydal také ministr pro evropské záležitosti, pan Martin Dvořák, a stihl si s námi cestou popovídat. Teďka momentálně přijíždíme do stanice Dresden Neustadt a já si užívám to, že vlastně jako jsem někde, kde jsem, no nikdy nebyl v Praze, jak jsem byl hodněkrát, ale konkrétně tady na Dresden Neustadt asi ne, ale prostě to z toho Trainsim Worldu jako znám, což je hustý pocit docela. No a za Drážďanama už začala ta pravá party, kdy k nám dorazili také zakladatelé a majitelé společnosti European Sleeper a kromě přípitku jsem si s nimi měl možnost také o celém projektu popovídat, za což jim moc děkuji. Nyní přikládám video natočené na mobil na storíčko, které asi nejlépe vystihuje atmosféru ve vlaku s blížící se půlnocí. Běžní cestující na nástupišti v Berlíně se museli asi hodně divit. Vlaku samotnému i spolucestujícím se budeme více věnovat cestou zpět. Teď už jen rychlá ukázka spaní a čeká nás probuzení v další zemi. Dobré ráno z Nizozemí. Během noci jsme tedy přejeli další státní hranici, no a čekala nás už jen a pouze ta do Belgie. No, dámy a pánové, dorazili jsme po 15 hodinách do Bruselu. Dosud to bylo takový docela živelný, ale teď už poprvé takhle nějak trochu organizovaněji na vás mluvím a jdem. Čau Matěj. Čau. Čau Matěj, těšil jsem do Bruselu. Jasně. Jsme v cíli. Ježiš, ahoj. Tak teda tady se ještě můžeme podívat na jednu zajímavou věc, která je důležitá, protože tyhle ty mašiny umožňují opravdu jízdu přes celou Evropu, takže to, co nás vezlo z Prahy, tak to nás dovezlo až sem. Do cíle. Na belgické půdě. Švédský vozy, předtím byly slovenský. Tady jsou pokuvy, vozy jenom na sezení. Je to směska všeho možného, ale výsledek myslím docela dobrý. Tady to byl německý vůz, zase pro změnu. Vítání, včetně uvítací snídaně, nás čekalo také v Bruselu. Dosud jsem dával jen rychlé prostřihy bez zvuku, tento krátký projev zakladatele a majitele Chrise Engelsmana vám tedy nechám celý. Yes, thank you very much. Thanks for the warm welcome in Brussels. We had a very nice say goodbye celebration in Prague yesterday. And it's again very warming to have this welcome in Brussels. And also to be clear about this unique connection, because I think it's the first, very first train actually between Prague and Brussels ever, running through 4 countries, 4 European capitals. So quite a thing. Very happy to everybody who was on the train. I hope you had a good journey, had some sleep even maybe, and. Despite all the celebrations and the things, so we are very happy that this connection is now established, that it's the full Brussels-Prague train. And if you were on the train,
it's also valuable for us if you leave a review, just to let us know what you thought of the train. You can do it in Google or in Trustpilot or whatsoever, or send us an email. That only helps us to improve. And then I wish you all the best for the day here in Brussels. And if you're joining us on the way back, have a nice trip back to Prague. Po uvítání v Bruselu byla chvíle na rychlej sightseeing a také na oběd přímo na náměstí Grand Place. Ve městě se moc nenatáčel, tomu jsme se věnovali už před několika lety. Po obědě už nás čekala debata na stálém zastoupení České republiky při EU, která bude dostupná na YouTube kanále Michaela Rosypala. Kromě evropsky laděného programu jsem si samozřejmě musel udělat čas i na železnici a pořídil jsem několik zajímavých záběrů na nádraží Gare du Midi, které budou obsahem samostatného videa. Den utekl jako voda a byl čas opět nasednout do European Sleeperu. Cestou zpět do Prahy se budeme více věnovat některým spolucestujícím, zjistíme, čím se zabývají a také, jaký mají vztah k železnici. Někdy to šlo dle mých představ a někdy ani omylem, ale o to zábavnější bude tato druhá část videa. Tady máme proti úchylům. Proti úchylům, aha, jo. Tak to je dobrý, tak vy na mě zamáváte, ale potom to máte proti úchylům. Protože ty nejsi úchyl. Je, tak to je hezký. A nebo? Tak já se za váma pak stavím, zaklepu toho a budu oblečenej. Heslo pro otevření je Bifidus acti regularis. Dobře, Bifidus acti regularis a vyspovídám vás nějaký železniční otázek, já si něco vymyslím. Určitě. Tak, teď se podíváme za spolu cestujícíma. Dobrý. Zdravím dámy, máte tady pěknou žranici nachystanou. No to mi nemá, to jsou vřečné, to jsou to bohužel dárečky, no. Dárečky? No, prostě. A co říkáte na úroveň cesty zpět, jako budeme tady mít prostoru, snad i klidu? Jo, myslím, že jo. Myslím, že to je super, jak budeme po dvou těch... No právě kupéčku. Připraveno, v každém kupéčku připraveno spaní pouze pro dvě osoby. Tak jsme na to zvědaví. My jsme totiž předtím spali dole, tak jsme zvědaví. Já jsem taky spal dole a přišlo mi to v pohodě docela. Jo, ne, ale vy chcete teda jako nahoře, nebo? Ne, že si zkoušíme zase něco jiného. Jo, takhle. Jasně, to je správný přístup. Bangžie. Krásně jsi to uvedla. Já jsem teďka přišel za Aneškou, no a teďka ta cesta zpátky už je taková klidnější, což už jste možná z nějakých záběrů poznali. A já bych rád tomu videu ještě dal nějakou jako trošku přidanou hodnotu a nejenom takový ten rychlej sestřih dění. No a vzhledem k tomu, že já jsem tady víceméně jako jedinej, kdo má něco víc společného s železnicí, ale všichni další lidi jsou nějakým způsobem zajímaví, což by vydalo na samostatný video, ale já jsem chtěl z toho vytáhnout to, co mají společného s tou železnicí. Takže Aneško, pověz mi tak jako třeba v základu, kam nejčastěji jezdíš vlakem? Absolutně nejčastěji jezdím vlakem Plzeň-Praha. Dlouhou dobu předtím to bývalo Plzeň-Dobřany, ale od té doby, co řídím, tak pro mě nemá smysl jezdit do Dobřan vlakem. Ale Plzeň-Praha zůstává. Za jakým účelem? Obvykle pracovně. Málo kdy se stane, že jedu do Prahy jen tak. Jezdím tam na schůzky, občas na nákupy, na simulace, projekty, prostě pracovně. Aneška je totiž hrozně aktivní člověk. A když jsme v tom, tak chtěla bys třeba, já nevím, aspoň ve 30 vteřinách zhrnout, v čem se angažuješ, protože ono je to fakt zajímavý, můžeš si to rozmyslet a já se zatím tak tady jako sám rozpovídám, že já jsem tady jako potkal hromadu lidí, že prostě všichni dělají různý jako zajímavý věci. Můžu to zkusit, jinak teda ještě jednou ahoj, já jsem Aneška Tetřevová, studuju stále ještě gymnázium v Plzni a 2 roky jsem byla předsedkyní studentského parlamentu Plzeňského kraje. V tomto studentském parlamentu tak vznikl projekt Zavolíme, kdysi to byl jenom regionální projekt, ale nakonec jsme z něj udělali projekt celorepublikový. V současné podobě je to projekt Zavolíme evropský, kdy budeme chystat debatu před evropskými volbami do Evropského parlamentu. 2 roky zpátky, v prosinci 2022, jsme dělali před prezidentskými volbami, takže na zavolíme.cz najdete všechny podrobnosti. A jinak jsme si řekli, že by bylo škoda zůstat u sezónního projektu, jako by byl právě volební projekt, a rozhodli jsme se vytvořit projekt Je to based. A to je projekt
tvorby audiovizuálního obsahu na střední školy a zabýváme se především tématy, jako je mediální gramotnost, finanční gramotnost, moderní historie, případně základy práva, a dodáváme k tomu i metodické listy, aby neskončila ta výuka jenom u samotného videa, ale pracovalo se s tím i dál. Já jsem se sem dostala docela náhodou, protože jsem už nějakou dobu zpátky, vlastně v lednu, ne tak dávno, byla na jiné konferenci od zastoupení Evropské komise v Česku na Rethink Europe. A byla to strašně fajn akce, kde jsem se poznala právě s Anet, která tuhle akci pořádala. A pozvala mě i sem. A tímto aspoň takhle veřejně bych jí chtěla za všechny poděkovat, jaký krásný event uspořádala. Je to strašně super, Anet, moc děkujem, je to bez vám. Já jsem se tady ještě přesunul za Aneškou, protože mně se vlastně hrozně líbilo to, tak ještě jednou. Promiň. No, moje vlasy, to už asi lepší nebude. Já jsem se tady ještě takhle přesunul za Aneškou, abych nebyl jenom za kamerou, protože bych taky chtěl hrozně moc poděkovat Anet za tohleto pozvání. Jak jste asi pochopili, tak já tady vlastně jsem si myslel, že s těma lidma nemám nic moc společného, a ono to tak zdánlivě asi i je, ale tak nějak v průběhu těch hodin a toho společného času jsme zjistili, že si vlastně s každým máme co říct. Mě bavilo to, jak prostě někteří byli fascinovaní tím, co jsem jim říkal o té železnici, ale tak vlastně jako v dobrým. Rozhodně. Nevím, jak to vnímáš ty? Tak rozhodně mám pocit, že jsme všichni pak nakonec ve výsledku za tebou chodili a ptali jsme se na různý podrobnosti. No právě. Sebe, a to nebylo, že bych vám to jako jenom vnucoval. Právě. Takže ještě jednou Anet a celé Evropské komisi děkuju moc za pozvání na tuhle tu skvělou akci. Moc děkujeme. Je to bezva fajn. Tak nám to, Lucko, prosím tě vysvětli. Dobrovolně se z toho ujala. Mysleli jste si, že je to žehlící prkno. To se tady určitě někde zavzla. Tadá! No a teď si můžete žehlit, anebo hrát karty. A na to může spát rovnou. Jakoby. No to je krásný, no ale ten žebřík jste nenašli? Ne, platí? Žebřík bude tady. Já si myslím, že žebřík bude nahoře, no. Takže prej vláčkař v akci. Nevím, kde jste přišli na to, že vláčkař by měl umět skoupit stůl. Ale tam je to nějaká. Je tam jako, no, okay. Vypadám jako takovej všeuměl. No jasně. A jestli ne, tak to vyzkoumám. Tak dívej, jo, že to je jasný, pojď za mnou, Aneško, a pojď za mnou a otoč se a podívej se tady na tyhle ty váháčky. Tak ty jsou jasný. Ty jsou jasný, ne? Perfektní. Já myslím, že je to vyřešený. Je jako. To dokonalý. A děkuju za skvělou kameru. Není vůbec zač, doufám, že to bude použitelný závěr. Za kým jsem to došel? Tak já tady začnu zprava. Tohle je Terka. A tohle je Terka, je z Letné. Tamhle je Bára. Ta má ségru Terku, ale není to tahle Terka, takže pozor. A tamhle je Naty. A nejseš moc vidět Naty, protože tady nahoře, víš? Jo, jasně. No. No to je trochu něco lepší. Je to lepší. Řekni něco o sobě. Řekni tři slova, co tě charakterizují. Ne, tak to nenávidím. Ty řekni tři slova, co tě charakterizují. To máš popsat i mě. Tady v kupé s Díky, že můžem a holkou z Letné se připravte na dávku random informací a taky na to, že jsem postupně nenatáčel já a pak už vlastně ani nepokládal otázky. Teďka 2 minuty zaznamenávek. Není problém. Natálka bude chvilku koukat z okýnka. Koukej z okýnka. No a mě to rozbrečí tohle. Amsterdam tě rozbrečí? Jo. Proč tě Amsterdam rozbrečí? Já nevím, jestli to chci vědět, ale... Asi nechceš, ale jako je to, no, jsme v Amstru. No jsme v Amstru, no. No to je krásný. Jako komu se to povede? To je krásný, vědě. Ty brďo. To je ta Evropa... Amstru. Evropská unie, že jo, tohle můžem díky Evropské unii. Děkujeme. Díky, že můžem. No a vy jste si krásně nahráli. To jsme si nahráli. Dobře, jako jste se hraní a představí mi někdo, čím se teda zabýváte. Ano, můžete si koupit čepice Díky, že můžem, a to ve 3 barevných provedeních. V červené barvě, v bílé barvě a potom ještě v černé. Za neuvěřitelných 350 korun na e-shopu Díky, že můžem. A takže... taky, co si můžete dál koupit, jsou tyhle ponožky. Tady je napsána pravda a na té druhé je... Láska.
No, takže to je krásný na ty. A to se vyplatí, hoste. A to se vyplatí za 250 korun. Budu znát pravdu a lásku. A lásku. Ano, nohy. Prosím. A ještě budu mít hlavu v teple. Ideální. Můžu, já jsem chtěl ještě k té cílové skupině, jestli se nám jako zhoduje. Tady, teď nevím, od koho to zraznělo, jestli od Báry. Že jako jestli moje cílová skupina nechce demokracii. Já jsem k tomu chtěl říct, že ta cílová skupina občas neví, co to ta demokracie je, jo. A tak o tom my se právě snažíme jakoby zviditelňovat, co to je. To je pěkný. To je pěkný. To je moc pěkný, ale jako ta cílová skupina u mě, bych řekl, že se pohybuje třeba, nevím, mezi 8 a 14 lety věku, jo. Což je pravda, že asi to věk, kdy už by... musíš dorůst teprve, no. Dobře, musíš dorůst, ale a asi, musíš v ní vyrůst. Asi v dnešní době už by měl mít člověk nějakou představu, že jo? Myslím, že když jsem byla malá, tak jsem nevěděla, co je demokracie. Tak malá, tak jo, co to znamená malá? Osm. Takhle, teď se vyloženě nabízí, že vzrůstově malá seš pořád, že jo? Ale... To je malé. No tak jako přímá konfrontace s demokracií se prostě stane u voleb, když jdeš poprvý volit. Jakoby to si poprvý ty opravdu uvědomíš, to jim to zapovědno. To je pravda. Myslím, že demokracie je asi váha hlasu jedince potom v tom případě a to dítě jako by moc nevím. Já musím říct, že jsem jako nikdy u žádných voleb nechyběl, jo, takže já jako jsem odpovědný volič, ale už si jako... To je občanská povinnost, ano. Ano. Díky, takhle, díky, že můžeme. Fakt, musíme. Ne z těch záběrů. Tak nám řekni něco o tomhle jako vlaku, co tam jako speciální. Speciální? Mm. Tak já bych tady řekl, že vlastně to, že ten vlak vznikl, je prostě nápad dvou, řekněme, kluků, který bych mohl přirovnat k sobě za pár let třeba. Mm. Jsou to prostě padesátníci, holanděni. Za pár let. Co za pár let? Hodně za pár let. Jo, hodně za pár let, no tak jako ještě se nechystám jako slavit padesátku, to zase ještě ne. Jsme v situaci, kdy jako noční vlaky v Evropě zažívají nějakou renesanci. Bylo to in v 70. nejvíc v 80. letech, ale teď se to prostě vrací. Je to hezký. Jako, je to hezký, jasně. Ty vozy jsou, jaký jsou, ale měl jsem možnost se chvíli cestou sem bavit s těma pánama, jako taky fajn zážitek, prostě když si takhle pokecáte jako ze zakladatelem nočního vlaku, že jo. Mm-hmm. Se vám nepovede každý den. To no a je to prostě zkouška, no a to nejde jako s novýma vozama. Jako když prostě chce člověk v něčem začít podnikat, něco začít zkoušet, tak jako si nemůže prostě koupit Ferrari, že jo, a myslet si, že se mu to zaplatí. Zaplatí. To si dej do toho. Dobře. Do popisku toho videa. Prostě uděláš clickbait. Přesně. Jako to s tím Ferrari? Tady z té citace. To bylo docela dobrý přirovnání, ne? No oh právě, no. To prodává. Tak tam budeš mít napsaný. Je vidět, že v tom umíte chodit. No, my jsme marketečky na vlacích. Ještě jeden nejmenovaný spolujezdec přišel s teorií, že tady to funguje tak, že jak jsou různý ty, jako jak máte dáme jídlo a tak, jo. Tak tady v Amstru prostě, tak tady ty společnosti vám dovezou prostě matroš nějakej, no. To je ano. To jsme nevyužili. Tak taková jako rozehřívací, jo? Jakou maximální rychlostí by se s vlakem projel v České republice? 120. Podle mě to bude víc, podle mě to bude třeba 140 km hodině. Ne, víc by to mělo být určitě, mělo by to být třeba 200, ale protože bude mít když jedu babičce do Přerova vlakem... No, tak to je krásný. Tak tam to podle mě jezdí přes 130, jako. No to jezdí určitě. No, že to bude třeba 150 možná. Tak to už jsi docela blízko, je to 160. Dobré ráno, máme tady třetí a tady poslední den a já jsem si říkal, že jsem vám ještě neukázal moc z toho spaní jako takovýho. Tady teďka cestou zpátky je to úprava, kdy jsou na jedné straně tři a na druhé dvě lehátka, takže vlastně pro pět lidí, ale vzhledem k tomu, že jsme tady ve dvou lidech, tak prostoru dost. No a momentálně jsme někde mezi Elsterwerdou a Drážďanama a to říkám taky proto, že každou chvíli dojedeme do Grossenhainu a potom přes Kosvik na Drážďany, což už je víceméně předměstí. A já se na to těším, že to uvidím za světla a budu moc pozorovat to, co teď moc dobře známe z Trains in Worldu, tak třeba vám z toho ještě něco natočím. No a teďka už svištím úsekem, který skutečně máme nedávno projetej po tmě v Trains in Worldu, jestli si pamatujete. Teď jsme projeli Ketchenbrodu, bude tady Radebeul, no a potom dojedeme na Dresden Neustadt. Trošku jinak, než jsme to jeli my v simulátoru, kdy jsme tam uhli přes ten Rangier, tak tentokrát
Tentokrát pojedeme opravdu na Dresden Neustadt. Těch zastávek je tady poměrně hodně, to znamená, že když valíme tady po té Schnellfahrstrecke, tak během chvíle bychom na té vedlejší měli potkat nějakou zastávku. Přemýšlím, jaká to bude. Koleje se vzdalujou a je to Radebeul Weintraube, tak to si pamatujeme. Tady jsme společně jeli. Zastavili jsme na trati kousíček za Bad Schandau, už nám chybí jenom pár kilometrů na hranice. A já jsem se tady všiml zajímavé věci, na které bych se vás chtěl zeptat. Na co slouží tady ty šílenosti, co jsou mezi každým pražcem na obou kolejnicích? Je to krásný vidět, když to přiblížím. A není to, že by to bylo jako na pár metrech, toho je tady jako opravdu hromada. Zajímalo by mě, co to je a k čemu to slouží. A pozor. Osobáček do Rumburku projel a my můžeme pokračovat. No, ono se tady teď jezdí po jedné koleji. Můžeš, Verčo, úplně klidně začít tím, co právě ukázal. Nebo takhle, já začnu tím, že ještě teda ráno pokračujeme v tom, že jsem pár lidí vynechal večer, protože můžete se přiznat proč. Spinkali, my jsme usnuli. Oni šli hrozně brzo spát, takže já jsem prostě večer nestihl za nima dojít. No a tak já první teda poprosím Verču asi, když se toho tak chopila, aby nám řekla něco v krátkosti o sobě a pak ještě i něco o železnici. No tak jo. Tak čus, já jsem Verča. Já pracuji jako stážistka v Centru pro klimatické právo a udržitelnost, takže se věnuju udržitelnosti. Zároveň... Teď seš, Verčo, určitě skvěle vidět. Já právě, dneska mi to hodně sluší, jsem chtěla. Ale můžeš mluvit, to je v pohodě. Jsem taky chtěla dodat. No a taky dělám Instagramovou stránku Moc za to, kde se věnujem genderově podmíněnému kybernásilí. A se železnicí mám podle mě moc hezký vztah, protože hrozně ráda jezdím vlakem, protože hrozně ráda čtu. A je to takový jakoby dopravní prostředek, který můžu jít daleko a zároveň toho hodně přečíst, takže to je můj oblíbený způsob dopravy. S tím naprosto souhlasím, ty zmínila tu ekologii a udržitelnost a na tebe asi naváže trošku Domča, protože já ještě teda než Domče dám slovo, ty mi se na tom celým líbí, já už jsem to říkal asi hodněkrát a nevím, co z toho tam dám, ale že vlastně já jsem tady jediný jako zaměřený na železnici, ale potkávám se s lidma, kteří k tomu jako mají co říct a každý tady prostě má svoje místo a nějaký smysl toho, proč byl pozvaný, tak máš slovo, Domčo. Takže já jsem Dominika. Teď samozřejmě já nemůžu mluvit, když to. Jsem momentálně na rodičovský dovolený, takže nepracuju, ale ve volných chvílích, těch pár, co mám, tak se snažím šířit osvětu o udržitelné domácnosti a udržitelnosti celkově, takže k těm vlakům mám blízko. Kromě toho i můj manžel dělá průvodčího na vlakách a můj praděda ještě dělal dokonce strojvedoucího na takových těch starých parních lokomotivách, takže to byl ještě nějak jako pán vyloženě, to se tenkrát cenilo. Takže já k těm vlakům mám jako hodně blízko. Takže dojdeme k tomu, že vlastně celá tato cesta do toho Bruselu je vlastně laděná tak, že co se týče udržitelnosti, tak samozřejmě na tyhle ty kratší a střední vzdálenosti můžeme říct, by bylo dobrý volit ten vlak. A jak vy to vidíte tady konkrétně, co se týče té cesty do Bruselu? Vlakem jo, ne, nějaký pro a proti, kdokoliv si vemte slovo. Tak my jsme se o tom bavili, že vlastně to cestování přes noc je celkem ideální. Že prostě, že upřímně nevěděli bychom, co bychom 15 hodin dělali přes den ve vlaku. S tím souhlasím. Takže to přes noc jako člověk usne a probudí se pak víceméně o dva státy dál pomalu. Takže za nás jako ideálka. Vyjde to i peněz malevnějc, co jsme koukali jako let porovnání letenky. Jasně, u těch letenek by se muselo dlouho dopředu a konkrétní přesně, nějaký časy. Ano, přesně tak. Jo, a zároveň, že jo, to jakoby snižuje individuální uhlíkovou stopu v tom, že prostě jakoby, když letíš letadlem, tak jakoby samozřejmě je to spousta emisí, ale chápu, že pro někoho, kdo jakoby třeba spěchá, že to letadlo je prostě jakoby výhodnější. Na to jsme narazili hodněkrát, bavili jsme se s lidma z Evropské unie, kteří samozřejmě do toho Bruselu musí jezdit často, někdy asi jako fajn, ale nemají tolik času, aby mohli trávit 15 hodin ve vlaku. K tomu je ještě potřeba říct, že vlastně ono by se to dalo zvládat trochu rychleji, ale tohle spojení je primárně přes Amsterdam, protože jsou to Holanděni, že jo? Takže to trochu protahuje tu cestu, protože to jede trochu
trochu oklikou. Já bych ještě zmínila jednu výhodu v vlaku, že se člověk seznámí se spoustou zajímavých lidí. A já si myslím, že my takhle bychom neměli čas se seznámit spolu přes v letadle. Mm-hmm. Takže si myslím, že jsme se tak jako všichni zcukli. S cestou tam nás jelo docela dost, zpátky ano. Už je to míň. Ano, ano. A během toho času prostě, já to tak taky vidím a bude to vidět na tom videu, že jsem obešel různý kupéčka, popovídal si s různýma lidma a samozřejmě jsem se s váma bavil už celou cestu průběžně, nejenom teď, co jsem vás přišel chvíli, je, teď jsem kopal do žebříku, co jsem vás přišel chvíli navštívit. My jsme ho hledali, Ale já nevím, jestli je to žebřík, nebo jestli je to to takzvané žehlící prkno, neboli stůl. Je to žebřík, no, tak mělo by tady být obojí. Aha, tak wow. já jsem právě chtěla říct, že jedna z těch nevýhod může být, že tady není moc prostoru třeba k práci nebo tak, ale vlastně tohle to docela řeší. Je, ale není to známý. A znovu se dostáváme k tomu, že zpátky máme hromadu prostoru a jedeme po dvou lidech. To znamená, že vy si tady jako vyklopíte prostě ty prostřední ty. No, přesně. A je tady krásnýho prostoru, takže. Máme luxusní cestu zpátky. No a ještě teda mimo Brusel, kam nejčastěji jezdíte vlakem? Já jezdím za babičkou do Pardubic. Do Pardubic. Mm-hmm. Krásná trasa. Jo. A já většinou z Pardubic někam, protože já jsem od Pardubic. Zase náhodou. Takže ale teď nejčastěji asi jezdíme vláčkem s dcerou, protože ona je miluje. Tak do Pardubic já jezdím taky nejčastěji akorát z opačního směru, že jo? Protože já jezdím do Pardubic do školy, takže... No tak se tam všichni můžeme sejít. Jo. Včetně Slávka, který prozradil, že se v budoucnu bude stěhovat k Pardubicím. Takže Pardubice jsou nová Praha. Tak Pardubice jsou takový pěkný střed republiky, že jo? Ano, a kor železniční, že jo? No, jasně. Tak vlastně všechno propojujou. Ale upřímně jako město mě Pardubice zase nějak extra neoslavili. Než video ukončím, tak tady mám ještě pár bodů, ke kterým jsem chtěl něco říct a který mě napadly až teď při samotné editaci toho videa. Tou první je, co nikde v průběhu nezaznělo, že vlak sice nebyl nejmodernější, ale byl čistý, záchody fungovaly, tekla voda a poskytovalo to ten základní komfort, který na cestování potřebujete. Dalším bodem je fakt, který jsem sice dával někam na Instagram, ale zapomněl jsem si to natočit do videa, a to, že i cestou tam, i cestou zpět jsme dostali snídaňový balíček, takže bylo postaráno i o naši stravu a to platilo i pro úplně celou cestu. Posledním bodem je nějaký celkový pohled na ten vlak a na to spojení, protože ve škole se učíme o jednotném evropském železničním prostoru, no a tady na tom vlaku vlastně vidíme, jak to vypadá v praxi. Já už jsem to zmiňoval při příjezdu do Bruselu, ale jenom tak narychlo. Vlastně je úžasný a řekl bych skoro unikátní, že z Prahy až do Bruselu to může vyjíst jedna a ta samá mašina. Jasně, noční vlaky tady máme dlouho a měli jsme, můžeme říct vždycky, ale opravdu nebývalo zvykem, že by vlak takhle doslova přes půl Evropy mohla vyjíst jedna a ta samá mašina. To je skutečný unikát. Momentálně jsme zastavili ve stanici Praha Holešovice, no a to znamená, že nám zbývá posledních 5 minut a pár kilometrů do cíle cesty. Já už to asi nebudu dál natahovat, cesta pendolínem z Prahy do Olomouce už by vás asi příliš nezajímala. Doufám, že se vám celý tohleto video líbilo. Cesta tam byla taková méně organizovaná, z Bruselu jsem toho záměrně moc netočil, tam už jste viděli před pár lety. No a cestou zpátky myslím, že jsem si popovídal s různými lidmi o různých jejich zájmech a o tom, čemu se věnují. Často to zdánlivě s železnicí nesouvisí, ale jak jste asi viděli, tak někdy souvisí. Něco bylo úplně random a vyšlo z toho úplně něco jiného. Doufám, že se vám celý video líbilo. Ode mě je to pro dnešek všechno. Díky ještě na závěr Evropské komisi a European Sleeper za pozvání na tuhletu skvělou cestu. Mějte se krásně a čau.